Uherskobrodští prvňáčci byli slavnostně prohlášeni za čtenáře. Rituál, který knihovna Františka Kožíka dříve pořádala v malém sále Domu kultury, se nyní přesunul do komorních prostor nového dětského oddělení. Prvňáčci se dozvěděli, jak funguje knihovna, jak si správně mají půjčovat knížky, a potom museli splnit takový čtenářský slib, skládali podle abecedy své jméno a přečetli pohádku, kterou potom taky složili. Poté, co děti úspěšně splnili úkol, kromě pár upomínkových dárečků dostali také čtenářskou průkazku. Cílem pasování je totiž seznámit děti s prostředím knihovny a otevřít jim tak cestu ke knihám a jejich příběhům. Děti docela chodí, i když je teď taková moderní doba a technika je všude kolem nás, tak děti pořád ještě na knížky nezanevřeli a chodí. A aby přes léto nezanevřeli na knihovnu, letos pro ně bude opět připraven prázdninový program plný her, knižních příběhů a soutěží.